macho. Utkání váhové kategorie do 60 kg. Vypsané na 6x3 minuty. A doufejme, že se máme na co těšit. Dobré, ještě jednou, roh červený, domácí borec Patrik Bartoš, proti němu v rohu modrém Zdeněk Cibula. Dobré, rychle. Sekundanti z ringu. Ring volný pro první gol. Dobře, dobře. Ta zabolela mu. Jo, to sami, frér. Toj, Paťo. Máš to, máš to. Nemá šanci. Co šupy se? Ještě Kousek dál od ringu. Od ringu běžte, no. Kontr, kontr, pojď. Zde nemůže ani urychat. Pojď, pojď, pojď. Pojď! Se boj, už kuda kubere. Zkoušej si, Paťo. A teď se ani nezadýchává, dá jen jednu a konec. Kontroluj to, kontroluj to a pojď kontr. Tak, pěkně. Ale modrej, ta záhle nezotrel. A trošku boxuj, modrej! Kávo, nakouřenej chudák. Pojď ještě, pojď, dej ho vůbec. Jinak ho nemůžu špatně, jsem zvedal kufr. On zvrací už chudák. Je nakouřenej. Zkus mu spotky, Paťo. Ne, já bych ho nechal. Zkus mu spotky. Ne. Pěkně. Chudák. Patřík, se zpívat tam vzal. Co pročem? Na ruku, furt. Ty krát, jdeme špatně, chudák. Hostoval Textalize v Bundeslize v Německu. Profi je dvojnásobný mistr České republiky a celkem odboxoval 160 utkání. Je mu 30 let, váží 60 kilo a zábava je rodina, box a fitness. V rohu červeném domácí borec Patrik Bartoš! Sekund.
komendanti z Rejmu. Rejmoví pro Bruáko. Hej, to bude rychlý tak. Bing, a je to. Ale nepůjdeš to. Pojď pěkně, pěkně. Pěkně. Ještě raz, ještě raz. Pojď. Ty krávody, man. Musím dělat tu šovu. Pěkně. To je zápas. Jo. To je pohoda, na ty krávo. Kontrolovaně, Páťo. No a pojď, a teď. Ještě. A to pěkně. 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 Jo, zemi, dělej. Tak, Molda zahra se potočí. Tak si klekni. Pojď, už pojď. Pojď, ukonči ho, pojď. Dobře. Zuby. Je mu zlé? Vrací se zubu. To je ten strach? To bude konec za chvíli. Ne, že tady nechá. Tady nechá žaludek. Žena Páťu na žaludek. On Páťu ale! Ne, sarte na to. Konec. Hej tam mu ručník. On plije. Konec zápasu. No. To dělo na pradu. Takže já v rychlosti představím borce v rohu modré, Zdeněk Cibula. Váží 60 kg, má za sebou teprve jedno utkání profi ringu. Které bylo prohrané. Ten on se začal zvracet. Dámy a pánové, já se ještě podívám na ten čas jednou. 2 TKO, ne? Až teď. 2 TKO, 1.51, vítězí domácí borec Patrik Bartoš! Jo! Skvěle začal blu...